Farmáři nás okrádají. To mi píšou některý lidi pod videa, když zjistí, kolik stojí kvalitní maso. Ten rozdíl je, že jasně maso z velkochomů v supermarketu seženete kuřecí za 150 korun za kilo. Farmářský ne. A ten rozdíl je, že masové velkochovech žijou ty zvířata třeba po desítkách tisíc kusů, všechno je automatizovaný, ty zvířata nevidí ani denní světlo, žijou často v dost blbých podmínkách, vyšlo o tom hromada reportáží, já vám tady ukážu nějaký sestřih pár videí, jak to tam vlastně vypadá. A to je velký rozdíl. Když se potom podíváte na běžný farmářský kuře, tak bohužel většina farmářských kuřat nežije venku, jak si lidi myslí, že žijou furt v hale, po tisícovkách kusů, často to jsou furt rychle rostoucí kuřata, ale už mají mnohem lepší podmínky, mají víc prostoru, mají světlo a tak dále, je to rozdíl. No a potom tady je kuře z pastvy, kde to žije prostě venku na pastvě a lidi píšou, no dobře, tak když tam žere trávu, tak proč by to mělo stát tolik? No protože nežere jenom trávu, tráva a ta pastva dá tomu zvířeti jenom asi 30% stravy a živin, který skutečně potřebuje a zbytek musí dostat prostě klasicky z krmení. Ale to není ten největší rozdíl. Ten největší rozdíl je, že v těch velkochovech to je celý automatizovaný. Zatímco u toho pastevního chovu o ty zvířata se musí někdo starat, někdo jim musí každý den posunout tu voliéru, ten výběh, aby měli každý den čerstvou pastvu, doplňovat jim tu stravu, protože jsou každý den na jiném místě. To je prostě velký rozdíl a proto to něco stojí, protože je potřeba, aby i ty farmáři za to měli pořádně zaplaceno, protože to jsou taky lidi, kteří mají svoje rodiny, potřebují se o sebe postarat, potřebují i oni jet někdy na dovolenou a proto to nemůže být za 150 korun za kilo, protože tam jsou reální lidi, kteří se starají o to, aby my jsme měli kvalitní jídlo. A ten tlak, aby všechno bylo na cenu, to se pak jednak promítne na kvalitě, ale druhá se to pak promítá v to, že ubejvá farmářů a to je podle mě velký problém. Pokud vás zajímá zdravý životní styl a seberozvoj, tak sledujte můj profil.